Ahoj, dneska si řekneme o top 5 nejvíce střežených místech na tomhle světě. Ještě než začneme, založil jsem si Patreon, kde mě můžete podpořit například dolarem nebo milionem. Tak, jdeme na to. První, ostrov Severní Sentinel, leží v Bengalském zálivu mezi Indonésií a Barmou. Na tomhle ostrově je záhada to, že se tam nikdo neodvaží ani vstoupit. Proč je tomu tak? Žijí zde obyvatele, kteří nemají mobilní telefony, ani elektřinu, ani plyn, ale jediné, co o nich víme, že jsou divoší. Jedna se z největší pravděpodobností o původní obyvatel Afriky, kteří sem připluli a žijí zde cca 60 000 let. V roce 2006 zabili zdejší divoší dva rybáře, kteří nelegálně lovili u ostrova. Když se pak helikoptera snažila na břehu přistát, aby vyzvedla mrtvá těla, zaútočili na ní ostrované svými šípy. A vyzvednout těla se tedy nepodařilo. Druhé místo, Fort Knox. Fort Knox se nachází v americkém státě Kentucky, asi 50 km jižně od města Louisville. A je nemožné se do tohoto místa nějak dostat nebo vkrást. Ve Fort Knox se nachází přibližně 3% veškerého zlata, co se kdy vytěžilo, což je přibližně 147,3 milionů uncí zlata. Co je sakra unce? Přesně i trojská unce. Jedna trojská unce váží 31,1 gramu, takže je tam asi 4 571 milionů 700 tisíc gramů zlata. A to je 4 571 700 kilo. Také jsou zde uskladněny raritní dokumenty, jako jsou Deklarace nezávislosti a Magna Charta. Tyhle ty dva dokumenty odstartovaly zákony a takové ty věci. Třetí místo, tajné vatikánské archivy. Vstup pouze pro vyvolené. Předpokládá se, že jediný člověk, který může kdykoliv vstoupit do archivu, je sám papež. Vatikánské archivy podle spekulací obsahují svitky o pravdě návštěvy UFO, odhalení egyptských pyramid a svaté předměty, jako je svatý grál a kříž, na kterém byl ukřižován Ježíš Kristus. Do tajného prostoru sice nahlíží každý rok kolem 200 vědců, ale tyhle jejich návštěvy jsou omezeny přísnými pravidly. Pro ty vyvolené, kteří se dostanou dovnitř, platí zákaz zkoumání materiálu, nacházející se v přísně střežených oddílech archivu. Můžou mít u sebe pouze tušku a papír, k pročítání mají pouze 3 texty denně. Čtvrté místo, oblast 51 v Nevadě, USA. Někteří lidé by přísahali, že oblast 51 obsahuje důkazy o mimozemské existenci. Oblast slavná hlavně díky médiím, konspiračním teoriím a lovcům UFO. Je neustále hlídána zevnitř i zvenčí. Přehled nad oblastí je zakázán a kilometrové pustiny kolem dokola projíždějí obrněná auta. K čemu vlastně pevnost slouží? To nebylo veřejnosti nikdy odhaleno. Z historických faktů lze usoudit, že zde probíhal výzkum letadel a možná i vesmírných raket, což pravděpodobně vedlo ke slavným fámám o UFO. Jak se někteří lidé mylně vykládají, oblast 51 nebyla nikdy tajnou vojenskou základnou, za to rozhodně patří nejlépe střeženým a zahaleným tajemstvím. Páté místo, řeka Tumen, neboli řeka života a smrti. Všem je jasné, že život v Severní Koreji asi nebude splněný sen. Tak se prostě vezmu a přestěhu se do jiné země, ne? Neblázněte, jste v Severní Koreji. Není téměř možné vycestovat ze země. Proto je tady řeka života a smrti. Jediný způsob, jak zemi opustit, je přeplavat řeku Tumen, což je velmi složité, protože tuhle řeku hlídají desítky severokorejských vojáků a když vás nezastřelí, tak vás v lepším případě pošlou do vězení a v tom horším popraví. Doufám, že se vám tenhle typ videa líbil. Pokud byste chtěli další videa tohohle typu, napište mi to do komentářů, dejte like, sdílejte a tak dále. Díky za pozornost, uvidíme se příště. Čau.